mu to spolupracuju s ruským nepřátelé. Jo. Takže by se tady možná měl nakazit velitel BDB. A má jako jejich i vybavení, jo, nebo? Někteří. A i vozidla? Ne, vozidla tu nemá, jenom. Okay. Neměli by to mít, že to teda doufáme. Ale plánujou tady zjistit, že tady viděli T-62. Jasně, no. Takže na to budeme dávat pozor, no. A to letiště teda, nebo co to je? Nebo teda ta, no letiště, tak to je, o tom něco víte? O tom letiště to nejde, držte huby, neslyším morče. Tam je spíš nějaký sklad, ale nemělo by to být nějak vázný tam. Jo. To jenom, my tam budeme stát opatrně. Velitel VDV by se měl volat Makarov Michailčov. Takhle nejblíž se dostali k mýmu, že asi takhle blízko, ale potom jsem mu získal ten informace. Jeden teda velitel získal z něj informace, jo, máme. Ano. A on se nám asi nevzdá, ne? Nejspíš ne, budeme muset doufat, že ano. Ok, dobře, budeme tak, dáme na něj pozor, no, aby jsme ho nezabili, když tak. V oblasti by se neměli snad vyskytovat ani civilisté. Teda doufáme. Mm. No tak hodně se chtít vám více, už jsme k tomu se nám nedostali. A pak o těch dalších bodech už nevíte, jo? Další body by měly být strženy a nejvíc stržený bod je nějak ten Yarai Junction a Via Rubico. Jo, takže ty vesničky, nebo co to je? Ano, a potom ta potom ta malinká základna, to tam možná asi něco bude, taky nevíme, ono to tam je cesto opustění, ale jsem tam se tam diskutuju, nepřátelé. Jedna z těch garáží je kompletně zavřená a nějakého důvodu v té jedné garáži se zase byl je stůl a někdo se tam dává nějaké vybavení, to nás chce věřit. To je všechno, co vám můžu říct. Dobře, teď děkujeme za informace. Dobrá, tak hodně se stí. A já děkuji, že pomáte zachránit můj zemi. Jo, to je naše potěšení. Teďka nasedáme zase, jo? Aska, s povedem. Nasedáme a pak vyrážíme. Konečně se nedostatek financí na nabarvení zbraně vyplácí. Rozumím, rozumím. Zase dostanu jako... Jinak na bodě a v tom letišti prej toho není nic moc, každopádně je tam ruský velitel, který ho máme zajmout a získat z něj informace. Takže dávajte okay. Pozor, po čem střílíte. Jako přímo z armády nebo... Jo, pomáhají Rusové, prosadíme separatistům, no, nebo co to kurve. A potom na Bčku jsou... Válka s Ruskem? Na Bčku prej mají taky nějaký jednotky, ale ne moc, ale na Cčku a Dčku jich je prej fakt hodně. Okay. A mají prej T-72 někde v oblasti. Oh shit, no tak to já nesestřelím. Tak uvidíme, no, co s tím uděláme, až to uvidíme. Každopádně je důležité, že je ten velitel. Nemá to raketu. Asi bude vypadat jako ten, prostě jako nějaký ruský důstojník. Takže toho nezastřelte hlavně. Nebo ho střelte do nohy, nebo tady nikdo není. Ale radši po něm nestřelíte vůbec. Díky. Každopádně díky, ty mě připomení raketomet, teda kdyby náhodou. Přiblížíme se k mostu. Děkuji, že mi jsem nabitej. Ale jinak... On je nabitej na ústě. Ale vy už vidíme to letiště, tak stojí. Tady je to hodně na hovno. Je no. Už jeď dál, tady má snad. Snad to už snad rovnou vyjedu na ten bod, tady navlítnete předkem, ty jo. Přejeď most. A vyjeď jako by od toho kopce, ale nepřejeď ho celý, jo. Doprava teda, jo. Tady doprava, no, jeď. Úplně 90 stupňů. No, jeď. Vítku nahla, že utočíme na Ačko. Nebo teda, že jsme se prostě přiblížili, teda na Ačko, já nevím, jak se to jmenuje, prostě první bod křížek, já nevím. Zastavit a vystupujeme. Tady seš, já bych zastavil. Jo, zastav. Dobrý za mnou v klínu, jo, musíme se podívat. Dobrý, budu zatím drž pozici, my ti řekneme. Joku, na přistávací ploše tam mají Hilux. Rozumím. S Deškou, někdo tam je a čumí naším směrem. Perfektní, tomu flash. Ok, tak vyjeď a zničo. Ok, rodnice se mnou a budeme pálit. Jak mu začne palba, tak palte. Ale kryjte se za horizontem, ještě tak pojďte víc doprava.
No, schovejte se nějak a palte. Zničeno. Ok, kupředu k základně ke zdem. Rozumím, budu přesunce pomalu na bod 2 a kryj to tam, jo. Klín se mnou ke zdem. Joko, já to nebudu kryt, já mám 18 se skoupem. Jo, slyším tě, běž na dvojku. Gezi, opakuj. Jo, že mám, jo, Maxman rifle, takže to bude kryt z dálky. To je negativní pohled, tady se není nic vidět. Bacha, Bundo 3 raketometa mále úplně vedle. Rozumím. Zprava. Jo, běž, ili běž s Vítkem, nebo Helix. Jo. A ještě běžte podal tý zdi. Kde je u ti záda, Joku? Jo. Ty vole, tam zmrt. Ach, jeli, už mě nezabil. Neboj. Jo, víš, tak tady buď to to. Jo, nevidím, jestli jsem ho zabil, nebo co se kurva stalo. Jo, je mrtvý. Dobrý, kde tady? Jackie a Gus, že jo, ještě? Jo. Tak vy běžte podél zdi k té plechový budově. Hlavní brány jsem ženově střílel. Doleva prostě běžte. Jakoby, na východ. K té plechové budově. Jdi pod za mnou. Kontakty. Vítku, Helixi, běžte podal tý zdi, jakoby doleva tady kolem té bumpy a jsou to nepřátelé. Ty jo, přibím, Eli, zastřel, a přibím. Dávejte si pozor, běhají jsem sebevražený atentátníci. Jdeme, pojď. Že jednu nosit jako jeden opálil. Jsme u té budovy, Joku. To rozumím, pak pokračujte dál. Paskas. Rozumím, tak se již tak skryj. My to tady zvládáme. V pohodě, já jsem u brány. Já jsem říkal, že sem vybíhají ty sebevražedníce. Jinak bacha, mají džihadisty prej sebou. Oh shit. Vítku, Helixi, pokračujte dál na jich. My jdeme na východ kousek, jo? Přebíjem. Zkoumat tu stážní budku, co je teďka u bundího vozidla, je to u vjezdu do Ajánu. Rozumím. Na levo jsou naši. Vítku, jak jste na tom? Čistíme. Ne, tady hromada skladů, nevím, jestli mi to chce prohledat celý. Tak je pomalu to, probírejte. Stážní budka, teda jakoby celnice čistá, jdeme zpátky do komplexu. Zkoumáme tu velkou ukáž kolem, který si nás posílá dělku. Jo. My jsme dál na jich od tebe. Jo, co se s tím Lukášem děje? Hezky, no. Rip, no. Rip, za mnou. Ty vole. Jo, hello. Někdo tady běhá jako AIčko. Na jednu jsou zmrdí. Kde je AIčko? Lukáš asi? Lukáš tady byl? No, on byl ve vozidle. Lukáš nemá někdo u nás, myslím, jo, dobrý. Dobrý, tak ho nechte. Vítku, Helixi, běžte na ten jeho východ, prozkoumat to pořádně. Jo. Díky, jak jste na tom? Velká garáž čistá, máme každý výhled na jich, můžeme vás odkryt. Rozumím, vykryjte hlavně východ. Dobrá, budeme kryt východ teda. Jeli, pojdeme, to budeme prozkoumat ty, vezmeme si sebou Lukáše. Já mu dám, aby stal v těsném zástupu, takže za mnou a jdeme. No to Lukáš píše nějaký vadný pren lot. Je tam ajíčko, ajíčko, bacha, pojď, rychle. Doufám, že to byl nepřítel. To se uvidí potom, až budu ohledávat ostatky. No, vypadá, že jo. Helixi, bacha, pořád jsou na jihu od vás. Teda teďko jsem tam jednou zabil, takže už se nejsou, ale nevím. My ti to pojistíme.
Jeli, otevírej ty vrata, ještě tak jeli. Že? Otevřít vrata. A někdo vytřel světlice? Můžeme se přesunout k Bundovi a k jejímu vozidlo a východ? Potom zjo. Máme asi posledního. Ať si klidně Gas najde nějakou vyšší pozici a kryte oblast. Joku, vy jste střílili světlice? Zoomím povedama. Opakuj Bundo. Myslím, že jsme dostali. Vy jste vystřelili světlice? Vystřelili jsme světlice. Negativní. Protože na základní vyletěla světlice. To jsme nebyli my, takže to byl nepřítel, že bacha, možná přijde proti útok. Jo, nepřítel vystřel světlici, takže Davide, bacha, možná přijde proti útok. Sheet. Pojďte za mnou tady, si jen proskoumat ty gáž. Ten není vidět. A teď se ukázalo to, proč je vždycky tohle... se ptát na chybovou hlášku, protože já jsem já to trochu zasouvám, ať jsem to škodit no, a pak zjistím, že mu má poškozený model ve hře. Jasně, že jsem prostě neposlal nic a poslal to pro jenom morčeti, tak... No, no. Lidi nemají důvěru, jeli. No. Ani nezmáčne prostě, já nevím, ten screenshot na tom Steamu, aby se mu to uložil, jak něco takovýho vidí, ne, prostě to zavře. Hmm. Až na po čtvrtý si to někomu by... pošlo. Aby tady nebyl, ale kokot. Tak jsem mu řekl, aby ověřil integritu. Tak místo toho se začal připojovat znova, jestli by to náhodou nešlo po pátý. Ne? Asi ještě zahraje do konce mise. Když tak nahlašte se, Jacky. Žijeme a jsme přímo na vlaječce 2, jakoby, jsme prostě u vjezdu do základny, jaké jeme východ. Vítku, nahlašte se. Žijeme a dostali jsme nejspíš nějakýho jejich velitele, ale nebyl to ten Rusák. Podvrzuju, když tak proskoumejte ještě ty garáže, co jste neproskoumali, a pak celkově krejte jich. Rozumím. A když tak, Jacky, zkoumejte, jestli nejde ten protiútok. Zkoumáme zatím nic. Bundo, viděl jsi něco kolem, že by pobíhalo? Negativní. Rozumím. Takže protiútok asi nejde. Oh shit, to bylo nepříjemný. To nejde, no. Minomet, nebo co to bylo? Minomet? Asi minomet, klidně se. Já se schovám sem. Ještě se schovejte do těch garáží. U těch výbušnin budeme určitě. Asi to byl minomet, těžko říct. Já nemám hantýra. Ne, je možný, že se tady někde schoval nějaký sebevražední, že na někoho třeba naběh nebo něco. Jo, to je možný, no. Prý to mohl být sebevražený atentátí, který mu to random vybuchlo. Vítku nahle, že jsme dobili Ačko a jestli se můžeme něco poslat, protože my to tady nemáme jak držet a pokud to opustíme, tak je šance, že to době nepřítel. Jasně. Každopádně rozkaz je krýt oblast, jo? Vítek s Helixem jich a Jacky s Gazem východ. Rozumíme. Mezi tím mi tady nekryjem nic, ale taky chováme na to lidi, no. Mm-hmm. Ty si můžeš vlastně, jestli někam chceš nebo něco, ale já přemýšlím a dívám se na mapu, takže. Mně se tady líbí, vezle těch výbušin bude bezpečí bez sporu. Ale asi se můžeme přesunout teďko. Budeme asi tudy. Oh, hello. To je nějaká džura. Tohle je ideální pozice, tady postavíme ten. Kde se utáboříme? Za kopisko. Blíž je jistě zlatý důl, takže zde můžeme vytvořit základnu. Vítku, nahlásu to? Jo, prej se mi posílaj a že... My jsme nenašli to Rusáka, že ne? No, pokud jste ho nenašli vy, tak mi určitě ne. Rozumím, takže jsme ho nenašli. Dobrý. Ono to bere staminou. Hejte sračka, ten Krupp Adler, už líbí se mi to míňami. Ale jako je to realistický, no ale... Že tohle by trvalo několik hodin to postavit, no ale... No právě. Teď přesto nejde ani střílet. Ne.
Jo, spíš se to dá instantně no. Vylézt, což je víc nebezpečný. Dá se na to koukat, ale opřít se o to nejde. Ale jak jsem říkal, lepší bude, by si to bral tu nekvalitní texturu, jak říkal Jacky. Když tak Joku v tom ve Warriorovi jsem objevil ten laserový značkovač, takže když tak můžu zaznačkovat pro ID10. Někdy ta textura je průhledná, no. Rozumím, každopádně se klidně můžeš někam jakoby líp dostat, aby si byl krytej, ale zároveň kill ten jich a východ, no. Jestli se ti nelíbí na té dvojce. Na té dvojce to je v pohodě, já jsem tady zajetej za tou zítkou. Kdyby něco jelo z jihu, tak vyjedu. Když tak bys mohl jít na tu jedničku, ale když tam seš dobře, tak OK. To bych zase neviděl na tu jižní cestu. Bych viděl jenom na ten východ. Rozumím. Je taky dementní, že nemáme zase daný tyhle kanály a takové věci, protože teďka ani nevíš, jestli mluvím s tebou nebo s Bundou. Tě se to zase zapomnělo, aby se to používalo. Gazi, slyšíš mě? Protože víš, neví se ani kdo je jednička, ani dvojka, ani nic prostě. Což je teda trochu moje chyba, ale... Jedním jsem... Protože tady byl takovej klid, že jsem se bál, že mi vypadl spojení. Tak si pamatuju, jak jsem skoro až roboticky vždycky oslovoval každýho, kdo mě volal. Já jsem se tu zase odnaučil, jsme to dlouho nedali. Jako hodně dobrých věcí se lidi odnaučili. Jako Gaz třeba včera nevěděl, co má řvát, když hodí granát, no. Což bylo docela nepříjemný, že mě malem zabil. Ale jako nenováček, no. A jasně, no. A to už je podruhý to, co Gaz normálně malem zabil někoho. Vítku, nahlašte se. Žijem. Díky, nahlašte se. Žijeme. A je tady kompletně čisto. Rozumím, každopádně musíme pokud, jestli něco přijde, protože ta světlice, těžko říct, co to mohlo jako značit. A bys tak omylem. Jako by se to mrtě spadnul omylem, no. Mě třeba pořád irituje vysílačka, když lidi říkají jenom příjem, ale ne, prostě zpráva příjem. Jo. A tak to můžou říct. Když nevědí, co mají říct, tak mají říct příjem, ale můžou, když vědí, ale... tak by to měli to. No, třeba když se volá podpora, že jo, tak neřeknou, žádáme o podporu příjem, ale jenom příjem, což je blbost. No. Protože to je jednoduchý, prostě když, to je jako když dodáš do testu tři odpovědi, ano, ne, nevím. No. Když člověk začkrtne nevím, tak má technicky pravdu, že jo, takže proč by měl být na to špatně hodnocené, když odpověděl pravdivě. Mám světýlko. Světýlko? Nevidím, jo, já ho vidím. To je laser. Je, no. No, jednodušší nevědět, než to vědět správně, no. Čekáme, no. Chce to podívat jenom tady? Před náma vozidlo, nepřátelé na východě. Nákladňák. Na koďáku. Rozumíme. Pokud se to zničí, ale Bunda to vidí, že to asi už ničí. Potvrzuji stíly potom. Jo, tamhle jsou, jo, tamhle něco. Nevím, jestli je úplně nákladňák. Přijeli se Němci. Jede sem, nemám zbraň. Tak se stáni se. Jacky Buna to nemůže zničit, takže to máte zničit vy. Zničili mi zbraň, je to BRDM. Jsme ve zbraně toho, Bundovi zničili voliera. Ne, tak BTRáčko. Explodoval. Stáhni se, Bundo. Zničil jsem toho nepřátelského oblíněnce. Hotovo. Krásná práce. Vynikající. Taky jsem si během toho zlomal záda, ale to je třeba Bundo, zničili jsme ho, takže už je to v pohodě, ale každopádně se stále měl, oprav si to, anebo si zavoláme podporu, nebo si to volej sám teda. Každopádně jo, potvrzuju, na severovýchodě jsou Němci. Další jede na severovýchodě, no. Vidíš, jo? No, nějaká nepříjemnost. To je naše. Naše? Jo, tohle. Vypadá stejně. Ne, to je takový splácelý, to je německý. Aha. To je ten Lynx, nebo ne, jak se to jmenuje. Má to kříž, prostě černý. Nalezl jsem na problém ten můj Panzerfaust, co mi Bunda tolik doporučoval, tak je jedno názvu, jak je to met. Jsi říkal, že to bude opakovaný, mám pocit.
bude mít asi... Já jsem říkal Bunker Faust. No já nevím, já se v tom nevyznám. Ale jako, když jsem to zkoušel, tak mi šli nabít. Tak v tom Warrioru bych jim mohl být víc, ne? Jo, já bych to zamudal, no. Rozumím z tohleto. Děláš tupínek, jo? Jo, já ti ukážu, co teďka jsem vymyslel. To vylezeš a budeš líp vidět a zapřeš se o ten plot. Jo. A pozor, pak by na tebe ten pod mohl spadnout a třeba by se stalo pak vesmírný program potom. To když bych upadl do vědomí, tak bych schodil ten pod. Tak jako já taky nemám lesní kamufláž a nepřijde mi, že by to tady nějak moc vadilo. No, to je jedno. Já nevím. Já jsem musel původně jako vtip, ale pak když Alik začal kecat, tak jsem to víc ještě, protože jako byla to chyba, takže... Já jsem to slyšel, jak to říkal, nic jsem nedělal, protože to nikdo neřekl nějak oficiálně. Jo, Joku, a mě nejde ten kanon opravit úplně, takže když taky se by mohli přijet, podpora. Zavolej si sám. Potná vysílačka. Bunda, zavolej si sám. Joku, mluvíš na naši vysílačku. A ty i teďko? Teď už to bylo správně. Jo, rozumím. To už po druhý už to bylo správně prostě. Tak já jdu Vítkovi říct jenom jednu věc. Vítku? No? Pojď se podívat sem. No. Máte to tam sice fajn, ale já nevím, jak dlouho tady budeme, ale pak je dobrý udělat však tohle. Že si na to vylezeš a tady můžeš se přes to koukat přes ten plot. A že byste mohli být až tamhle u toho plotu tím pádem, víš. Je to ten prostě vykopat, nevím jak se to jmenuje, krátký zákop nebo něco takového. Jo, velký zákop teda. Jo, velký zákop, ponech, ale plot je celý, ne? A tak to prostě sem dáš a pak můžeš stát na tom, ale dokonce za to můžeš i zapřít. Jak Minecraft prostě. To jsem na to přišel. Ale nedokopal to celý, jakoby, ne? Jo, vykopal. Okay. Tak máme to kryt dál, nebo? Kryt to dál zatím dál, protože bunda je rozbitej, že jo, teďko. Jo. A vykopte si to tam. Dobrý, tak už mi jedou, Joku. Rozumím. Pojď na váš stav. Jacky, jak jsme na tom s těma raketama tam? Já taky nemůžu právě najít Jacky, já jsem ho tady hledal, ale nikde kolem mě. Já už jsem tady, já jsem jenom byl, jsem musel zajet se vychcat do lesa, omlouvám se. Každopádně v tom lese jsem našel ten Bunker Faust. Takže jsem opět operativní. To jsi tam jako psal duši nějaký nymfě nebo co sakra? Díky mám zběr za zhruba desítce. No jo, přesně tak, no. Už to jede. Co jede? No ta podpora. Ale ničeho nebořili podle zvuku. Ježmarja, ty vole. A nikomu nevadí, že u hlavní brány je vytřeska? No pokud oni nejsou nepřátelé, tak je to dobrý. Odkud? Byl tam řidič. Ale nikdo další nejspíš. Tam to čistí Jacky. What the fuck? Ta vytřeska je neškodněná. Ale byl tam řidič furt živej. Tady je to schovejte, generál, jak to tady napadlo. Prověřte to, sakra. Tady ta V6, která to napálila do zdi, jo? No, opavenský vůz nějaký. Tu jsem ani neslyšel přijíždět. Já jsem slyšel, jak to do něčeho namrděla, tak jsem slyšel podívat. A to je naše, to je podpora, ne? Tohle je, jo. Tak jako, já nevím. Víš co, bereš to jako... Podle toho, kde je Zeus, že jo? Tak Vítku, zeptej se, jestli tam přijela V3S, nebo se nám kurva přijelo. Kam zmizela? To je dobrá otázka, no. Ona popojila, někdo s tím popojil dovnitř. Ach jo. Co se do píči děje, Jacky? Zjistíte to a pak to nahlašte. Prostě tady nějaká...
nějaký jakoby nákladák, prostě ten československý. Tomu tam nikdo není. Najel do zdi, nikdo si toho nevšim a byl to prostě samostatný zdič, nepřátelský, v opravárenským vozu nějakým. A nebyl to ten generál? To nemohu potvrdit nějak, snažím tak se najít. Tak to potrte, běžte tam. Nebo tam jdu já, ty vole, ale tak... Ne, nemohl tam být ten generál, jako, pokud ten generál vypadal jako obyčejný taky stále, tak nebyl to generál. No, každopádně přijel Němce, že se hneme z místa. Bundo, jak jsi na tom? No, přijel mi opravárenský vůz duchu. Takže už jsi v pohodě, jo? Ne, nikdo tam není v tom voze. Tak si pingni boha, ať už konečně se něco děje. Vy zatím držte pozici, ale za chvilku už vyrazíme. Ty vole. To si říkal, že už můžeme asi vyrážet. No, nemůžeme, protože bunda je v piči. Já. Jako vždy. Ačkoliv hlásil, že už to jede, ale já nevím, co to znamená. Jede arma. Jestli jede konvoj, jede nepřítel, nebo co, jako. Penzíva jede. Každopádně, pardon za tam ty zmatky s tím nákladákem, nebyl tam žádný generál. Rozumím. Ty jo, tak se utočíme to Bčko. Dobrý, Joku, už je všechno v pořádku. Ok, všichni pojďte za bundou, nasedáme. Ok, nasedáme k tobě, jo, jdeme k tobě. Jinak jsi si ten puzzle koupil? No. Já si ho nechci koupit. Ne, kecám, koupím si ho, ale podívám se, jestli nestojí na G2 3 eura. To bych si ho pak koupil na G2. Jsem nepřemýšlel, ale tak je to jedno. Konec konců už jsem ho hrál jednou, takže... Jako je to dobrá hra, no. To asi zaslouží tu cenu. Není to paradox, víš co? Právě, no. Teď to vypadá hezky, jo. Ty dvě tady byl mrtvý, ten generál bych se posral. Rozmácenou zeď. Zdraví, milé. Hello. Dobrý večer. Halo. Dobrý, Lidku, nahlaš, že vyrážíme na další bod. No, vezme si o tom vývo, nás to poslal. Dobře, Lidku. Lukáše, nechte ho, já mu dám rozkaz. Tak Lidku, nemáš ty náhodou tom? MR3000 vysílačku? Jo, jedeme. Jedeme na sever, bundo, jakoby asi po cestě můžeš klidně, ale nemusíš. Spíš asi nemusíš. Na sever chceme jít, jo? Jo. Takový na tu spodní nejdřív, na to Dčko? Nebo na Bčko? No, počkej, ti to označím. Někam no, sem. Na Bčko chceš, jo? Okej. Okay. Já teď žádný Bčko nevidím. No, on prostě na trojku je to na mapě. Jo, tam je malinký písmenko. Sice je to píčově na tom nejvíždět po té cestě, ale ty jinudy se tam asi nedostane, když tam je les. Nebudou říkat. Takže Joku, můžete se zeptat Vítka, jestli mě slyší vůbec to, jakou má on vysílačku, protože Morčem musím neznám a překonat. Vyhláme tady bude za tím příjem. Do Petr Vydlost, teda Vylhám, kolej příjem. Mají 60 bundu, já nevím. Vyhláme tady bude za tím příjem. Žádáme vás, abyste první prozkoumal tu Jo, je tam jeden. Jedeme tam. Co to jako se dělo v tom za náma? Prokletosti. Jo, to jsou mrtvoly. Jo, tak nějak to vypadalo, jak kdyby tam byly naskládaný. Oni mají to, víš co, své rituály, jakoby jak to bránit. Jo. Tomu my nerozumíme. Jo, jsou mrtví. To jsou pruské taktiky. Víš, jak bundo, máš to opravený teda kompletně, jo? Jo. Jo, už to tam před náma vidím někde, myslím. Ne, to tam mimo ještě. Tady bude polní cesta doprava. Jo. Myslím si, že tak vás vyhodím někde v lese. Ne, vyhodíš čas na trojice. Ne, to je stůl.
Ale jsem rád, že jsem na tom BT, jako, že jsem se do něho tehl na poprvé. To byla krása, no, když jsem to neviděl teda, ale... Je to hezky. Ono ještě bylo v pohybu, ale v pohodě, no. To úplně jsem začal. Bylo to lepší střela to byla. Prostě raketomety plus jedna, Jacky, no. Jako doufám, že to takhle půjde dál, že pokud zase na něco narazíme, takže to jako zvládneme, no. Zapínám termál. Že to nebude na píču potom. Jako zatím to bylo dobrý, no. No, stát, vystupovat. Nevěží, nikoho nemají. Bundo, říkám stát, kurva. Zastavoval, ono to je na... Dobrý, doleva, rychle. Do lesa. Dobrý, Bundo, pomalu můžeš jít dopředu, my jdeme doleva do lesa. Jo, ještě Lukáš, no to je jedno. Bude u Bundy. Okej, rojnice se mnou, jo. A zkaz doblevo. Termál mě nic nehlásí. Kupředu. Když tak Bundo, stůj, ať mi tě trochu doženem. Ty jsi něco hlásil? Bundo, stůj, ať tě doženem. Ok, pojďte tady trochu doleva, se můžeme klít za stromy. Jako jsem chtěl teďka... Rozprostřít, abyste se kryli za stromy. Vidíte někdo něco? Negativní. Mundo, vidíš něco? Vidíte nějakou helikopteru? Negativní, ty běžíš, nikoho nevidím. Nevidím nic ani na termálu v okolí. Ok, rozumím. O, nejspíš civilní. Koukám do věží přes scope a nevidím v tom žádný ozbrojence, ani jako celkově lidi. Tak vy tři první, co jste vepředu, nevím kdo to je, tak byste pomohl dopředu. To budu nejspíše já. Je to raketomečík a pak i další dva lidi, co jsou vpravo. Dobre. Takže asi Helix a... Podle ikonek, nevím. Běžte přímo, běžte až ke zdi. A v případě palby házet ty granáty přes tu zeď. Pojďme více znova gazy. V případě palby začněte házet granáty. Ti, co jste vepředu. Ok, ti, co jste tady zbyli, tak pomalu dopředu k poslední linii stromu. Nic tu nevidím. Bundo, nejezdí tam, můžu tě odpálit. A sedí tady nějaký malý vrtulník a mají tady autíčko na závode. Ok, ten tým, co šel dopředu, tak vstupte do té základny. Rozumím, vezmeme to předem. Tak kdo tam je ještě jednou teda? Nic tu nevidím, ale radši zasouvám. Rozumím. Když jak Bundo vstupujeme dovnitř, jo? Já vás vidím. Takže klidně můžeš klidit okolí, to už asi zvládneme. Já budu krejt tu cestu, když tak. Ok, všichni přesun do základny. Mají tady dva civilní auta, prostě osobáky, jedno je růžový, jedno je černý a mezi nimi je motokár a mě na to je nic. Žádný kontakt, jo? Zatím žádný kontakt, ani živáčka tady. Ale těm vozidlům absolutně nevěříme, no možná se mají nálože. Tak tím nechoďte, tady nemusíme nic řešit extra. Ok, kryt oblast. Vítku, ty to nahlaš, že jsme to dobili a že tady není nic kromě vraku. Rozumím. Bundo, dobili jsme to, každopádně krajeme oblast zatím a čekáme na místě. Vypadá to velmi pochybně. Rozumím.
Ale to už stačí, já tak něco vidím. to je už u konce toho, to už se ukončilo samo. Si to řekl přesně v momentě, kdy už se to mělo dokončit to kopání. Co tady děláš, bordel? Co máme. Díky, ty hází kamínky všude. Jako no, musím uznat, že jsem to vykopal úplně ukázkově, protože skrz ty ksáky jde fakt hodně vidět. Jo no, a tak to je zase, víš co, concealment. Tam díky přijde, tam zase hrabe nory. Tamhle napevo něco je, vidíte to? To je bunda. Ne, ale tam úplně, jo to je jenom šutuje tam. Nebude možná něco v tady těch bunkrech? Tak se tam podívej, ale bacha, aby to nebylo ID. Tady to máme prozkoumat ty garáže, nebo co? Já se ubytuju pro... Běž Vítko s ním. Co tady? Tady někdo sedí za kompem. Na mě ho nezabij, svažo, když tak. Ten má dobrý, ty vole, streaming setup, ty vole. Vy ostatní tožte oblast a jdu za gazem a svažuje. The fuck? Co to je? Musím vás bránit! Vítejte na mém streamu. Pane, pojďte s námi. Na zem! Ale já tady streamuju. Ne, pojďte s námi, pane. Nejlepší je ta vodní týmka, co tam ještě má. Tak tady nás přišláte. Vítku, zkus toho získat informace nějaký. Vítku, koukni kolik kurva. Informace. Red. Bude tady nějaký informace? Tohle, já nevím, to je právě jako jaký docela silnej streamer, jako setup. Ty vole, ten... Ale jako kdo si dává sísat na plochu, jako? To vůbec. Já nevím, třeba je to fanoušek army. Pane, to nám vysvětlíte ten sísat na ploše. A proč máte sakra brejle? Vítku, co tam je? Prej nějaký ruce 4 a divnosti. Počkej, já se na to podívám. Syndikát, oh shit, a je to tady čínsky napsáno všechno. Nebý, kdo se tak se pojďte podívat na streaming setup a asi půjdeme dál. Tak tohle je boží, okej. Okay. A počkej, tohle si chci vzít domů jako spojil rozhovor? Jediný, kdo teďka je bunda. Jo. Když tak Vítku nahlaš to, že jsme našli zajatce nějakého podezřelého týpka a potřebujeme po něj odvoz. Takže to, ne, to je ninja, on tady má Red Bulli, to je ninja. Doupě tady Wilhelm, s pracím. Wilhelm tady byl těžký křížem. Bunch of fucking wires, six consoles. Hi chat. Dogcam! No jak jsem říkal, to je podezřelý, jako já, nevím. To... My jsme vlastně v současnosti. Pan tady sedí na neviditelný židličce. Ej týpku, jak vysvětlíš ten kver? Jmenuje se Sadat Kochzát. No víte, my tady těma obyvatelé kradli moji výbavu a něco se bránit musím. Já takhle. Cože? Vy jste jako obchodník, jo? No, streamer. No ale jako, že máte zbraň za opaskem, jako? Prolejte někdo ty auta, co bude v nich, vole? Jako jo, ale zde je vás tady, nemůžeme tak nechat, to je válečná zóna, pane. Aha, já jsem si říkal, tady nějaký podezřelý klip. No, takže vás odvezeme tak či tak. Dobře. A mě nezapomněte na moje vybavení. To vám zabalíme do pytlů, nebojte. Dobrá. Vítku, ať přivezme nějaký nákladňák, až mu to můžou podvést ty věci a zároveň jeho. Mimochodem, fakt na poznavačce. Všechno musíme zabavit, protože tohle je podezřelý prostě. Mimochodem, Žouku, no. Jste ještě podezřelejší, že prostě v takhle hemovským prostě... Ne, že oni tady prostě, že ho chtěli zatajit sklad výbušní, nebo co to tady je, prostě tady on si nějaká jakoby věc a pod tím jdou vidět, že ho výbušní. Já, jo. A že prostě koupili tuhle tu řeč IKEA, víš co? Jo, no. Možný plot, co si koupili. Je prostě nemožný. Tohle auto domů. Vítku, nalaž to, říkám. Jo, já tady jenom. A přivezu nákladňák, ať ho naloží jeho a jeho věci. A zároveň asi ať to tady za ovosti obsadí, já nevím. Bacha, jeli. Počkej, jde pusta, jo? Já ti řeknu, až to vemeš, jo? 3, 2, 1, teď. Jsem to nestihl. Nestihl to.
tak znova. Tak 3, 2, 1, teď. Zase, ještě jednou. Já se přidám, ať mám větší šanci, že to vyjde. Tak 3, 2, 1, teď. Je to hodný. Skoro. 3, 2, 1, teď. No, to nejde. Tady nějak že vřík, no. Vítek si na to sednou během toho. Jako to, taky taky mi to přijde, no. No, bacha, polož to, polož to, polož to! To je SCP! Povolení stíle? Pane, co to máte za židli? Bacha, bacha, odstupte, odstupte! Co to máte za židli, tyjo? To má trysky. To má trysky místo koleček. To je nová PewDiePieova židle. What can you do this? Že to, jak to, že to nedrží tak daleko, co to je za pičovinu? Tady vrať mu to tam, ať jde to. Musíme si udržovat dobré vztahy se s těma, s místníma těma. No hoď mu to zase zeď. Ne, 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 na poličku. Hej, ale kdo si kurva dává třetí monitor nahoru, jako? Ty jsi tam někdy by se zhodl pod stůl, jako. Ne, díky! Dobrý, prý máme pokašot a další. Nevím, co se se mnou stalo. Ok, nasedáme do Warrior. Ok, Bundo, nasedáme k tobě a budeme vyrážet. Už puste tu židli, sakra, nebo vám tam hodím granát. Tohle bylo zajímavý. To jo, no. Tak jako, potkáme různý lidi, no. Tady byly trochu trable, Bundo. Tohle to byla docela dobrý bullshit, mojčic. To byly, to... Co se tam dělo, já tam vidím, jak nějaký cápek tam ujíždí, no, tu zeď. On tam byl streamer nějaký místní, ale jako byl dost podezřelý. Židli, vole, má trysky, vole. Počkej, Lukáš, jako Lukáš, prdele dělal. Lukáš nějaký set. Tam prostě 6 monitors. Bunch of fucking wires. Jo, co jsem dělal, Lukáš? Já nevím. Že tam venku ještě ajíčko. Jdi na vajících. Já mu říkám, aby nastoupil, nic nedělá. To já mám, co jsem z toho vzal, tak jsou DDI 5, ale já mám počítač, chci ještě v B, jenom DDI 3, takže to mého kompu to nepůjde, to já mám tak nic, no. Já myslím, že jsou rámci DDI 5, jo. Ano, jsou. Asi, asi jedem. Řekni Morčeti, ať ho tam portne do toho. Vezmi to Bundos cross country, jo? Přímo... přímo na východ. Přímo na východ, jo? Jo, jo. Je to hnus, co Helixi, jak se všichni rychle to posouvá ty technologie. Já myslím, že to stalo by těla naši DDR4. Mítku nahlas, že utočíme další bod. Rozumím. Jinak v Rubikonu je mnoho nepřátel a může tam být i tank, takže jo? David, pozor. Oh yeah, to je to ujel. Děláme tady velice příjem. Jupiter Wilhelm, točíme na další bod, příjem. Oh shit. Jupiter Wilhelm, před zaútočením na bod a nahlas, teď snad řeknu vidíte, příjem. Cože by se bylo hlas? Jupiter Wilhelm, teď je housky a málo mě má rád. Stát. Že se máme stát. Za to. Vystupovat. A říct, co tam všechno vidíme. Nemůžu, vystoupit, taky nemůžu. Vystoupit. Já furt nemůžu vystoupit. Pomoc hro. Já nemůžu vystoupit. Rozkazy, pane? Bundo, trochu to zacouvej, mám jenom mírně. A stůj. Já nemůžu vystoupit. Dej dvakrát večka. Zkus jednoduché V dát. Nic. Tak přitom jdeš dvojité V a dej jednoduché V. Ale jste bugnutý? Nic. Tak to zkus spamovat. Dvakrát jednoduché V. Jak se jmenuje jednoduché V mimochodem? Ne, co je to za akci? No, vystoupit, když máš dvakrát, tak vyskočit. Přeskočit plot, přelez plot, nevím, jak se to jmenuje. Jo, tak tam máme zjednoduchu. Budu bojit, si musím popojet, ale mně to nejde prostě. Okej. Zkus natočit nějak. A už. Děkuji, dobrý. Už to jde. Jakmile jeli vystoupil, tak to šlo, to je zajímavý. Já jsem skočil na řidiče a pak jsme to šlo vystoupit. Jo. Dobrý, všichni si skrčte a budeme to, jo, budu teď zůstat na místě.
Bundo, zůstane na místě, my to proskoumáme. Já mám problém, já nemůžu jako měnit sedačky a pokud bych je tak změnil, tak... Nějak si toto rozrostlo, jde ti to rozbil, totiž jak si tam přesednul, takže si tomu máš čas, my jdeme za tím proskoumávat. Dobrý, akorát to musím dělat tím přes ten, no. Upravil jsem to, ne, upravil, já nemůžu jezdit. To mi vyhnala ajíčko na to, na pasažera. No, ty nemáš řidiče, no. Ok, jdeme mírně na severovýchod. Ještě k zástupu za mnou. Und das heißt... Es klingt so klein, radibim bum bam, in majoren de gloriam. Die Pfeifel und die Trom. 64 bits, 32 bits, 16 bits, 8 bits, 4 bits, 2 bits. And their mom's head on a pine tree. Slyším motor. Já tež. Já bych zluchý. Co slyším za to, je? Sám se za to, i tvoje děti budou. Co to kurva je za roust? My tady jsou menhýry, zatím se ještě schováme, kdyby všechno šlo do pekel. Menhýr. A mimochodem jsou tady... To zní jako nějaký roust vysočiny, ty vole. Jsou tady kurva skřivený ty jako stromy, takže zajímavá věc. My jsme v zóně? Asi vyškrtli. Jsem vozil ty vole odpad z Černobylu. Jinak tohle se mi nelíbí, rozdělíme se na dva týmy, jeden tady zůstane, protože tady je dobrá pozice. Gas a Vítek, Jacky, pojďte se mnou, zbytek tady zůstane. Gas. Však pojďte tady někde u těch menhýrů, no tam. Zbytek za mnou teda, nebo ty, co jsem řekl. Čekaj, ještě se podívám na mapu. Vítek měl i taky joku? Já nevím, já jsem řekl jména, netuším už. Každopádně jsme teďka čtyři, no, tady. To je dobře, nebo ne? Ok. Já jenom, jestli si to tak plánoval. Tam je ta vesnice každopádně, ale je mu 113. Nevidíme na ní úplně nejlépe, to si přiznejme, takže jdeme víc doprava. Jo, máme držet zástup? Manalit. Ten tým, co tam zůstal, přesun 100 metrů na jich. Jsou tady taky menhýry. Rozumíme. Čuku, já se přesunu k tomu, jsem musel tomu napravo od nás. Ne, pojď ještě dopředu. Dobré. A už tam něco vidím. Je tady víc stromů, než je zdrávo. No, ale už aspoň vidím kusy ty věci. Jo, když tak už buďte skrčení. Vidím Hilux s DŠKáčkem. Černou. Nebo SPG. Je oplněný? Ne. Takže pár ten sundáme. Vidíte ho? Někdo? Ne. Musíte si lehnout, abyste viděli. Já abych mohl dát hlavu. Jo, Gazi, ty se na ní namíř a uvidíš ho. Takže, jo, tak ho mě namířeno a vyčkej, jo, já ti řeknu. Každopádně to je tvůj cíl, Gazi, ten pak sundáš. Střelec nebo řidič? Jak má začne palba, sundáš střelce a pak řidiče. Kejžeky, tady zůstane s Gazem. Vítku, pojď se mnou. Ještě tady je někdo? Jo, Helix. Teď tady ještě Helix, ne, ty, kde jste se tady vzali? Jo, dobrý. Tak tady zůstaňte. Víš, jak Bundo je tam Hilux s SPGčkem, ale ještě dál to... Jo, moment, já jsem tady řešil problémy s posádkou, Morty už mi dal novou. Rozumím.
Každopádně vyčkej na místě, ještě mi to ještě líp spotneme. Ale tady to je hezký, jo, tady to je zrovna hezká část té mapy, popravdě. To se mi docela líbí. Ten technikál se líbí. Opatrně hodně. Kam se šli Joukou, když mi to zaznač? My je za stromem nevidíme, bohužel, stracali jsme kontakt. Východ vesnice. Asi Bundo, můžete útočit na vlastní pěst, je tam hluk s SPGčkem, ale prostě útoč. Rozumím. Zahajte palbu Gazi, Gazi, máš výhled? Nemám na nic vůbec. Aha, tak to je docela špatné. Bundo, ještě stůj. Vidím kontakt na jednoho pěšáka. Je tam tank, je tam tank, je tam tank. Přímo prostě vesnice. Bundo, je tam tank přímo prostě vesnice, T-72, takže to nejezdí. Můžu střílet po pěchotě? Jacky, zniž ten tank, jakmile ho uvidíš, jak prostě dělej, zniž ho prostě. Takže mám střílet po pěchotě. Zatím ještě nestřílej, tak Jacky musí začít střílet první. Rozkaz. Běžte někdo s Jackym a znižte ten tank prostě. Udějte to, jak chcete. Jestli jste Žilko, tak tady mám výhled na jednoho borce. Zatím ještě to zadrž, protože my ničíme tank. Ne, protože ty potom... Vítku, seš u mě? Vítku, je přímo na východ od nás, kde asi ten tank je. Vítku, seš u mě? Uprostřední prostě. Jo. Pádám, no. Jak se říkal. Ten tank je přesně mezi těma bytovkama červenýma. Přímo na cestě. Rozumím, tak to bych na něm mohl vidět. Je vidět, když půjdeš víc na jich, no. Jo, zahajte palbu. Jacky, teď nebo nikdy, musíš ho zničit. Ok, Bundo, zahaj palbu, už u nás řekl stejně. Rozumím. Přijímají zásah, krásná práce, krásná práce. Tank zničen, jo, je tam Bundo a bacha, je tam ještě s PGčkem Hilux. Zahajte palbu, kryjte se za stromy, nepostupovat, jo. Bundo, ještě tak opatrně. Faustu jsem na jednu povíst celou stal Panzer Faust použitej, takže já se tak. Víš tak hlášení někdo, jestli ví co se děje? No právě jsem sundal nějakého pešáka, který leží na zemi. A ostatní nevidí nepřátelé? Nevidím já už taky bíčo. Nevidím nic, ani ten... Vidím tam jenom nějakého bílého žikula. Vidím ve městě Němce. What? To nebude Němec. To jsou Rusáci. To jsou Rusáci. To jsou Rusáci, OK. Minomet, nebo co to kurva bylo? Jo. Vypadalo, že má naši uniformu. Pěkně, jo. Zničil, jsou to Rusáci. OK, musíme do vesnice. Postupovat dopředu, jo. Musíme pryč z toho lesa. Takže charge, jo? Jo, prostě útok. Bundo, krydás, my musíme jít do vesnice. Hodil by se kouzlý granát, já to zvíkám. Rozumím, myslíte tak, že jdem tam. Hazím. Něco tu asi jezdí, slyším, přijde mi, že slyším motor. Vede Německo. Krása. Au, teď jsem to dostal. Dalažte se všichni. Dáv, těž si zraněj. Žiju, ale jsem zraněnej na sračky. Ili žije a je v pohodě. Helix je dole. Uvážu si nohy a běžím do bezpečí. Helix to dostal, Ili. Asi jsme pod palbou raket. Joku, žiješ? Hele, tady Bunda, asi vám padnul joke. Batman odpovídá na to, na vysílačku. Jsem... Bundo? Slyším tě. Myslím, že jsme asi byli všichni rozpášený, jsem asi jediný naživu. Rozumím. Pokusím se ostatní najít. Jo, je tady strašně kouře, jak musíš počkat. Ale padl někde na levou ode mě.
asi na sračky. Zacouvej ke mně okamžitě. Já nevím, kde seš. Couvej dozadu, já ti řeknu. Rozumím. Couvej, Bundo, dál couvej. Couvej dál ještě. Aby, stoj. Jo, tři jsem rakety. Nalož je, sr na to, naložte je. Pojď. Beru helikce. Dostal jsem to, nemám věž, dělej. To lítá z vrchu, ne ty vole, lítá nějaká Kaťuša do píči. Jsme uvnitř, ne, ještě více na sebe. Kámo, tohle jestli se nemělo stát, tak je to absolutně bullshit. Pak za něho hraju. Mm-hmm. Dobře. Jako se pěkný, že nás Molči teleportoval přímo do nepřátelské zóny. Otevři oči ty, uspěchaná. Já už nevím, jako kdo hráli, že se to nemělo stát, jako co to bylo. Taky ne. Teď kurva, tahle ta mise je ze straně těžká. Ajíčku minomet, no. Tele, no jako... Nedal jsem mu minomet, aby ten pít autem. To bylo to SPG, to jako jo. Jako odkaď. Hej, ale to SPGčko bylo i v té včerejší bundově misi a bylo opa jak pása, to je zajímavý. To je zajímavý, no. Proč jsem si nezapnul ten addon, který ti dovolí udělat sebevraždu. A jo? Ale jako, my si jako vedeme dobře, ale to plně z toho jako nešlo vůbec. Jako už takhle je ta těžká, tam je se skurveně těžká, kdyby se Jacky netrefil raketometem, tak jsme v píči všichni, že nás tank by nás všechny rozmrdal. Mně to dneska přijde docela v pohodě, upřímně. Jo, ale tohle jako bylo co? Co to jako mělo znamenat? Tohle byl bullshit, protože to SPGčko nebylo ani na, tam na termálu. No bylo tam, ono tam bylo schovaný za barákem a nevím, proč jsme byli na termálu. Takže zase jako, že nestalo, nebo co? No nestalo se, to je okay. No tak si aspoň můžu doplnit raketomet, protože se ještě pod hlavu vás mám. Ale nic neodpovědá. Nebýt, tak budeme v té fázi, jak chargeujeme na to, prostě na tu vesnici, no. Takže počkáme, až bude mít Warrior a pak uděláme rodnice a poběžíme k vesnici. Normálně fever. A Joku, ještě poběžte za mnou, kdyby zase nějaký další bullshit, ne? Jako to mohlo to ještě fungovat, kdyby tam neodpálili autíčka. Ne, to už byla blbost, tak či tak. Tak, jednu raketu si ale za sebe zahodím, protože jsem ji použil na ten tank, takže už mám jenom tři rakety, jedna z nich je v tom raketometru. Dobrý, ajíčko by mohlo ale vylézt. Ale to SPG je blbost, jakože to nedělá zvuky jako raketa, ale že to udělá zvuky jako minomet, ty vole, co to jako je? Že jo, je to strašně divné. Oni jsou tady tři SPGčka, že jo, jedno je vanilový, druhý se RHS, druhý se třetí se UPčka, že jo. A ještě víc příjemný na tom SPGčku je, že to jsem říkal, jo, vanilový zní jako minomet. Nevím, prostě. Můžeme, jo? Tak jo, Bundo nasedni a my vyražíme. Tak jo, rodnice a jdeme. Rozkaz. Co to před námi hoří, sakra? Moment, ty debilové jsou zase na pasažérech.
To je z jináčí dimenze, to je z jináčí jáhle, to je po jináčích Němcích. Pojďte tady doleva víc a k těm garážím půjdeme. Víš, jak Bundo byl si předtím víc vepředu, když jsme nekrytí. Jo, moment. Dobrý, už můžu, už mám řidiče. Palva. Nevidím. Je spadpán. Vidíte ho? Vidíte ho? Jo, já jsem 79. Je to tak ho sundejte a jdeme. A to je docela dobrý koncept na misi. Mundo, jeď ještě až na tu křižovatku klidně. Žuku? No. Tohle je jeden z těch nejméně příjemných okamžiků, co jsem tě v AMě zažil, tak ho točí na město z otevřeného pole, ty vole. No já vím, a tak to jsme nemohli nic dělat, když nás třeba tam jenom jo? Jo, to je bída, no. Ah! Dostal jsem to, ale pojďte ke garážím. Kaju levou, kaju ti levou. Ok, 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 ok. Já nemůžu kryt, já se obvazuju, kryjte pravou. Jo, já říkám, můžeš se obvazat. Jste v pohodě? Jo. Já jsem v pohodě. Nikdo tam nezůstal, jo? Já jsem kompletně v pozadku. Pojďte všichni. Vezem to zleva. Zkaz. Pokračujte, jdeme zleva prostě kupředu. Podél zdí a podél budov. Jsou tam někdo zmrdí. Přesně? Nevím, hodil bych jim tam granát. Tohle tam hoď. Gáže. Ale napaskujte se ke zdem, jo, nepobíjejte tady tak dementi. Gazi, ke zdi. Můžu přeběhnout k Helixovi, prosím? Jo, můžeš. Já jsem to dám, jo. Vítku, kaj mě, prosím. A, Vítek dostal. Uh-huh. Tak nepřebíhat. Nepřebíhat, no. Kdy máš tady zábavu? Přebavou každopádně. Vážně. Já si vezmu pojď. Co jsem se kde tahal? Já nevím. Jde tady? Jo, tady. Out. What the fuck? Já jsem tě oživil táhnutím. Děláte? Co to je? Už to vyjde vysvětlí. Čekaj, já tě zajmu. Já tě obvazuju. Ale... jsou tady nesmrtelní nepřátelé, jak jsem jednou přijel, nic mu to neudělalo. Jde obvažo. Já už jsem ho obvázal. Pokračujte, přeběhněte a jak říkám, jdeme prostě nahoru a vezmeme to zleva. Jdu k Helixovi, kryjte mě. Kurva. Dobre, kaju levou, může jít další. Mám tam hodit granát? Už ne, přebíhej Gazi taky. Jo. Gazi pod se mnou, půjdeme až na konec týhle garáže. Vidíš něco, Vítku? Tak. Já jdu taky, kterou je normální. Že když tak počkejte chvilku, postupujte opatrně. Postupujeme velmi pomalu, jenom jsme se přesunuli na konec týká, že nikam dál už nejdeme. Jojo. A stejně tady hodně blbě vyrostlý ksák, když tady není nic vidět fakticky. Řekni Bundově, jak nestřílí po těch skurených budovách. Bundo nestřílí po budovách a vůbec nestřílí výbušní věci. Rozumím. Může tam být ten velitel zmrt nějaký. Ili přeběhni taky. Okay, přebíhám taky, jo. A s Helixem se pak pokrejte. Pokračujeme. Ili běž. Jinak vy se nacházíte momentálně kde? Severozápad vesnice. A půjdeme na jako bys ze severu, teďko půjdeme. Kajuti levou gazy. Já si přijdu k tý... Rozumím, já už to tady projela venku nikdo nebyl. Přeběhněte ještě tam dozadu za ten banalák. Doleva. Doleva za ten banalák. Gazy doleva. Pokaješ mě? Ne. Dobre, jdu. Bunda tam hraje Warlords. No. Když tak přebíhám teda taky, jo. Jo, já tady kraju. Přebíhám. A tady už nic není. Zepni se. Pak postupně přebíhne teda taky. Okay. Čekaj, to bych asi měl být tady, co? Přebíhám. Oni to kraju. Jo, to je Bunda, dobrý.
Vítku, pojď! No, ty, jste, tady je Warlord hráč, ten nás pokryl, takže dobrý. Můžeme. Pokračujte dál. Na východ. Běž. Kraju to, běžte. Do. Vítku, můžeš. Do. Já jsem se jenom koukal, protože jsem mi založil něco vidím v trávě, ale bylo to nic. Klidně to jenom rozstřílej, ale bacha na toho generála. Jdu. Držím. Tak ale taky jenom. A okej, okay, tak bude to. Už ještě, že tohle nebylo dobrý, ale dobrý. Sorry, Eli, teď jsem ti do toho nabej. Přebíjejte klidně. Ale tady to je čistý. Když tak můžete vniknout do té budovy. Do jaký budovy? No, ty co jste, jak tam ten balkon. To asi nejde, co? Tak doběhneme tu řadu až nakonec a pak vlezeme dovnitř nějak, nebo prostě vyjdeme do města. Tady tamhle mám vchod na druhé straně, no. Přebijám. Dobrý jsem tady. Že bys tady vykopal zákop. Běžte až úplně nakonec. Možná by se přes zákop dalo vyjít. Jo, no to ne. Ale jako je to pravda, je to legitimní taktika, no. Kajdu záda. Tak já jdu. Přebijám. Taky. Přebíjám. Chcete-li rozpětí? No vlastně potom je ještě jeden bod, že? Hej, tady to uděláme, vykopejte ten největší zákop. Aby se dalo dostat do toho toho. Do toho začít kopat už. Jo, jo, začít to kopat. Aha. Ok. Teda u toho, z toho. Kurva, interakce. Help digging. Jsme tady všichni? Kde jeli? Tady. Kde seš? To je u stěny tady. Jeli je vevnitř? Ne, tady je u mě. Já ho nevidím. Jo, on je tady, ale tak to je buď, ale spíš tam je to nebezpečné. Není, tam je bunda. Ok, no. Tak jo, vlez tam. Ty vole. Zkus to, zkus ace přelizání. Ne, nejde. Nemohli jsme vykopat ten lepší zákop na to? No ten větší, no, já jsem říkal největší. Takže to je největší? To není, to je giant bench, oni tam ještě větší. Tak tam dejte ten vehicle. Ne, ten long bench je největší. To snažte taky, ne? Už něco udějte, sakra. Bunda má svůj, svůj ten den. To je prostě čas jeho života. Prostě by vyšel, že jo? Pomozte, že k mu někdo. No. Je dopředu. Vy byste tam, jo? Jsem to obešel. Ach jo, tak to, tak to zase na to. Jako byl to Eliho nápad. Rozkaz zněl jasně. Nebýt, tak prozkoumejte postupně všechny ty paneláky a choďte minimálně po dvou. No, rozumím, budu si gazy po cenu. Já jdu tady, někdo pojďte se mnou, já jdu kolem body a do tý vysoký. Máme pohledat na ty paneláky, které jsme už obcházeli. Přesně tak. A pak běžte prostě dál do města, jak tam jsou ty kanceláře a to jde. Ale to je hezký, ty jo. Tady to je kurva nebezpečný, my jsme tam do té nejvíc nebezpečné oblasti, ty vole. No tak, protože jo. Pojďte se mnou, no. To tady to je nebezpečný, běžte, když tak kreju vás, přeběhněte mě tady a běžte dovnitř do toho. No, ještě tady někdo se mnou, víte, tak pojď zbytku se mnou. My to obíháme a jdeme jakoby na jeho západ. A zase jdeme na to nejvíc nebezpečný, ty vole. O, rusák. Prosím.
Čistěte město. Rozkaz. Otevírám, jo? OK. Nahoru a dveře, bacha. Jdu do dveří. Otevírám. Oh, ty se zdává rusák. Mám zajatce v jeho východní části vesnice. Tady jsou tady ty garáže. OK. Ty vole, má ještě RPGčko. Vozidlo k nám jede, obrněnec. Obrněnej Hilux. Jede sem Hilux obrněnej. Odkud? Z východu. Na východě je obrněnec, jo? Něco po ně střílí, ale. Vítku, dočistí prosím tě tu budovu. Helix, ty jsi myslel ten Hilux obrněnej? Jo. Okej, o tom musel se postavit bundaku. Dobrý, jo. Okay. Řekl Vítku, přibliž se víc k mikrofonu, ať moc neslyším. Jo. Pane Feriteli? Vy jste pan Litvínov? Makáro, jo. Tak půjdete s námi. Kapelka, říkají mě, prosím. Ale já udělal kuku. To vyjel z lesa? Ale jako vaší situaci by pomohlo, kdybyste nám něco řekl. Co potřebujete říct, vědět? Všechno, co víte o Yara Junction vesnici. A to vás ani nezajímá, kdo připravil ty plány těch bomb v Berlíně a tak? Nezajímá, ale tak můžete nám to říct. Moje práce. Dobrá, pane. Dobrá. Ježíš, jste velmi důležitý, takže vás budeme ve sebou. No, já si rád popovídám s tím a Němcema na jo, tak. To je dobře. takže víc už nám nepovíte o Yara Junction, jo? Jste pořád u Džouku? Co bych vám tak mohl říct? Nemůžu, Dečko. Nic důležitého, co by se tam mohl najít. OK. Tak to je velice... To je rozkaz si zabezpečit vesnici, já zatím vyslíchám zajatce. No. Je to, že třeba jako máte nějaký vozidla, nebo já nevím, víš co, tak... Přece se díváte, ne? Občas, co vám přivezou, nebo... Tak se podívej, bastarde, prostě nám řekni, co tam máte. Nebo ti tohle narvu, vole, do pusy, já zastřelím tě. Počkej, to není nejlepší. No jo, to jsem mohl čekat klasický Němec. Přesně tak. Jsem klasický Němec, já to mám po svým dědovi, ty bastarde. Oh, bylo krásné potom znásilňovat vlastně německé ženy v Berlíně. Přesně tak. Tak počkej, až já budu znásilňovat tu svoji dynastiu, ty hova do jedno. Tak jo, pane, sundáme vám ještě vestu, abyste se necítil tak drsně. Tak, teď vám ještě vezmeme hodinky. Tak, už si připadá, už jste v pohodě? Už jste schladnul? Ne, hodinky. Označil jsem na mapě. Já jsem si všiml toho věnování, co je na tom napsáno. No, od Wagnerovci, ne? No. Tak povídejte. Takže co k té věznici nemělo, protože tam nemáme tam žádné vozidla, jenom pár alaháčů a jeden velitel jejich. Nic víc. Ale co vám můžu říct, jelikož tady stejně v prdeli tato situace, tak na letišti Morabin se snaží jeden z jejich vůdců odletět pryč z příštího týdne, například někdy okolo měsíc, dalšího měsíc nebo týdne. Jo. Když se vytáhnete po Manile, tak by vám určitě někdo z místních taxikářů mohl dát vědět. Nebo barmanu. Tady se to rozjistne hodně vždycky všude rychle. Víc už pro vás nemám. No to ještě zjistí naši to kamarádi na základně. Jako si nejsem tak důležitý. No to uvidíme. Tak jako jsem tom, co jste udělal v Berlíně. V dalších městech mě zapomínejte a jsem na to hrdý.
Právě je moc smutný, že to nevyvolalo válku, jak jsem počítal. Jasně, no. Nedobí, tak si chvilku počkáte, když vám zalepíme pusu, Vítko. Jste v pořádku? Tak. Vítku, na vaště teda, jo? Já? A ať si po něj přijedou, teda naši. Přijde mi, že se Joke možná ani neztratil. Ne, když jsem říkal, že bys vyslíchal zajatce. Okej. My jsme tady s Vítkem vyslíchali, každopádně, jak říkám, zabezpečte to město a už se mi pro něj jedou naši. Každopádně se mi teda nahlašte všichni. Joke, jak nás žijeme. Ili a Helix? Ili tež, i s Helixem. Rozumím, já jsem s Vítkem, takže jsme všichni. Když tak, Bundo, zatím držíme oblast a máme tady zajatce, pro kteří si už jedou, takže zatím čekáme. Rozumím, kreju východní cestu. Má zalepenou pusu, už vám jste řekne. Ale naši si ho ještě podají. Počkej. Ale jako jo, můžete ho to... to není dobrý, jsi to zabil. Nezabil zo? Ne, vzal jsem ho pažbou. Jo, dobře, jo, to jsi se sloužil. Vyhláme tady velitelství příjem. Podej. Vyhláme tady velitelství... velitel zajatců si jde o něj osobně. No. Konec. Rozumím, velitel zajatců si jede pro něj. Cože? Co si pro někdo jede? Jaký velitel zajatce si pro něj jede? To je prostě speciální velitel pro zajatce. Ty vole, ale to co jsem tady pověděl, co se posere. No, až to uvidíte na záznamu, ty vole. Ty vole, tak to jo, no. To je prostě takový úplně nedůležitý pán, no. Dobrý, necháme ho tady, on je svázaný, já všechno, má zalepenou hubu, takže nemůže ani volat. Takže jdeme. Když tak zatím krajeme jich a východ, jo, nech se tady rozmístěte. A je dočištěný celé město? Asi ne, ještě. Zbývají už jenom ty paneláky na jihu. Tak to zkuste ještě projít. Tak vlastně ty vysoký asi nemusíte projít celý, ale aspoň dole. My jsme už s Gazem prošli to a i ten úzednickou budovu, co má v sobě ty balíky z Tajvanu. A něco zajímavého? Absolutně nic, jenom to, že je to prostě čistý tady všechno, jsem chtěl ohlásit. Rozumím. Ale označil jsem jim to, ať vědí, ať vědí, ať vědí, ať vědí, kde. To jsi měl dát zelenou, aby tady byli Grove Street. Zelenou nemám. Ještě, ne, jasně, no. Zelenou vážil moc. Každopádně asi vyrazíme, no. Já nevím, Vítku, máme vyrazit, anebo... Jo, bacha, jste vyvražený kokot. Hovada! Nebo to byl ten velitel náš? Gazi, kej se, vole, vybuchne to. To byl kámoš. Fakt? To byl muž s koženou brašnou. Prdele, to byl fakt náš, jo. Jako byl to nějaký tážík na motorce, jako. To byl velitel zajatců, co se poznal. To byl Gazi... Teďka pojďme očistit, vole, potom si to můžeme zpětovat svědomí. Vítku, co se děje? Co se děje, kurva? To by nevím, ale... No, moc se to kujmu. Co je to, kurva, ty vole, voják, ty vole, kombajnů, že to, že oni vidí, že umřel? Takhle, vedeme to na rusáky, teď tady půjdeme. Jo, byl to náš prej. Ale... Ale proč si mi jde na motorce? Proč si mi jde na motorce, ty vole, táčík jeden, ty vole. On tady jen tak prostě ty vole, přijede na motorce, jo, jen tak prostě osamělý jezdec. S plný rychlostí, přímo směrem k nám, jako. Ještě to mále napálí do vybuchlýho tanku. Počkej. Velitel zajatců. Psanec, který loví psance. Dnes se dám do Varioru. Jeden pryč odsad. Ok, Bundo, nasedáme k tobě, jeden pryč odsa, ty se z toho bezpráví. Já a Gaz vůbec nemáme stavit. Neselíte na to, nebo budem prokletý, ty vole. Nasedáme do Varioru, ne do motorky. Co to bylo za výbuch? To byl Lily, no?
Fakt? Ne, proč to nejednou důlku? Já jsem říkal, abyste nastali na motorku. Oni fakt vlezli na tu motorku. No. Dobrý, v pořádku, já ho vyonesu. Pojďte už do Warrioru, kde sakra jste furt. Já jsem to vlazil, já a Gaz nemáme 100 minuty. Pozdravá, my jsme na druhé straně města odbavili. Jo, asi jsou v prdele, protože motorka zmizela. Ach jo. Motorka zmizela. Plus tady je tu, jak je na vypadá. No ona vybuchla. Ona vybuchla. No ona vybuchla a zmizela, že jo. John už někoho nese. No jeli ho. Je jediný doleží? Nebo všichni, nebo zbytek ještě v pohodě? Zbytek je někde jinde. Zbytek je na... Tak, jo, tak ty odletěli do vesmíru. Na západě jsou naši. Naložou a to, bažo. Jo, naložou, já to na cepě. No, bažo, postarej se o něj, Vítku. Dobrý, jedem na západ. Západ, Bundo, a naber naše. A vytoství tady hra. Vytoství tady... Řekni, že je na beru. Vyhráme tady vytoství. Dobré, už to tady od... To jsme schopni... Jaká je vytoství? Vytoství. Dobrý den, Wilhelm, aktuálně jsme budeme pokračovat na další bod, příjem. Wilhelm, tady bude to sílim. Rozumíme a situace už je porušená, by obvinění Rusáci, voda. Jak nečekané. Pomáhám silim. Jak ho mohli Rusáci zastřelit ve městě, kde jsme ho vyčistili? Levou nohu. Tak já nevím, když jsme útočili, tak Joke říkal, to není nepřítel, to jsou Rusáci. Moc upravu. Fakt. Něco takové. Jako by nás začali pálit ty Rusáci, no. Já už nevím, co melu, no. A Joke, ustrojí, že jsem tě tolikrát prozvánil, já jsem to měl bublí a neslyšel. Ne, nevadí, já jsem, tak já jsem si to neposlouchal. Jak mi to pí, jak já jsem jenom slyšel, jak mi to píplo. Jo. Přistý žen, ty vole, Joke je ruskej tron, ty vole. Ale prostě, já jsem si nemohl pomoct, já prostě už jsem na to, jak bojím, fakt, ho to vyhodilo. Ne, jo, kdo, já jsem se zeptal, kdo z vás na to nalezl? I ty prostě to udělal. Já jsem chtěl, aby to vypadalo věrohodně, že jako explodoval. Ale John... Hele, víš, že k tomu stačilo říct, abych tam dal jedno mejdlo. A vyhodil bych tu motorku do vzduchu. Ili potřeboval na jedna banán. Helixovou výbuš nemůžu. Ok, bod banán. Banán. Zastavit, Bundo. Tak jedno kupaj banány, mám. Tak vystupovat a Bundo máš to. Víš co, mě budeš střílet na co chceš prostě. Tak jo, doprava jdeme. A za mnou. Asi v klínu. Bundo zatím drž pozici a pak pomalu dopředu, až ti řeknu. Jo, jsem jenom najdu, abych měl sklopení. Rozumím. Normálně někdo hávo, když jsem nesel, že tady najebal tvůj paneláku. Ty jo, no. Tak, jdeme. V případě palby se schovejte za stromy. Takže se dejte bacha, všude jsou na rodnice. Střechách otevřený dveře. Rozkaz. Beru lehoz, děkuji. Už nechci další paneláčky. Ten hezký strom tady byl na ten. Někdo se toulá za náma. Helix a Vítek, do řady. Rojnice sakra, co to je za formaci do piči? Tak já vím, že jsme v lese, ale... Nebylo slyšet. Jo, dobrý. Jdu na pavu a se to trošku vyváží, ty jména. A vytestý se ptá, jestli můžou Američani nějak pomoct. No, jako jestli můžou, víš co, precizně jako ničit cíle, tak jo, ale jinak nevím. A co kdyby bombardovali celé město? Jako jsme blízko už. A fakt mít dobrý výhled. Mírně doprava. A to už jsme koukám hodně blízko. Můžu za máma popojíždět? Kontakt. Jo, jsou ve vesnici, kontakty. Palte. Můj do útok. Mrdneš. Tak jo, dopředu. K těm stromům aspoň musíme. Jdu na pavo od tebe, ne. Ty jo. Okay. Bacha. Vidím ho. Ty se teda ještě pořád v tom letíku, jo?
No, už utoč, Bundo, my jsme u města už. Jsme napravo od cesty. Jo, když tak já kontakty neuvidím, protože je to sklo, že jo? Jo, vždycky si vyjeď ta křižovatku a rozstříli to tam. Ok, kupředu, dovedu do toho, prostě, útok. George! Co je za furer? Hlavní ulice zajištěná. Já mají tady čisté na té ulici byl nějaký džihadista v černém obleku, nevím. Ne, byl to džihadista, ale prostě smet tam byl. Jo, dobře. Měl by být teďka přímo za tím domkem, kde ho se schováváš. Jo, nevím, co je na té ulici. Hodil by se mi, aby mi tady někdo kryl zápas. Já jsem po sebou. Sorry. Dobrý, nějak se kryjte navzájem, každopádně buďte prostě aspoň minimálně ve třech. A postupujte dle uvážení tak, abyste nejlíp byli poblíž bundy prostě zároveň. Každopádně vidíme jejich velitelství, je to hned tady jakoby na jeho západě. Dobře, tady už jsou naši. Přibývám. Pokud možno, tak ano, přijím. Tak mi blbý křovít, jo, co to je, kurva. Tak nám jde další T-72, ale zajistil jsem letectvo americký. Okej. Bundo, jde sem T-72, ale už to řeší američani. Snad. Oni jsou toho mítři? Oni jsou ta A10. Jo, prý, už letí A10, no. Ještě jednou gazy. Ty říkám, že to bude chviličku trvat A10. No, a jak oni jde na západě, nebo? Vítku, víme směr. Jinak výbušnosti můžu střílet? Jo. Jo. Sorry, špatná vysvačka. Po někomu nebo po něčem střílí? Bundo, asi to je na jihu. Jo, asi se fatějí s Bundou, už vidím A10. Hele, se skupit se musíme, jsme moc rozházený. Je to v plnosti v piči. Zpátky k té autobusové zastávce, tady jak je ten zelený dům. Hello. Desítka už to řeší. Je zelený dom. Mně jde přede mnou to, já radši se zajedu za budovu. Dobrý, a budeme pokračovat jako by všichni tudy. Směrem na ten jeho západ. Aspoň. Všichni na jeho západ, půjdeme v řadě, jo? Za sebou prostě. Dívám se doprava. Tři lidi jdou k té stěně. A postupujeme. Jdeme tam s Jolem a ještě s někým. A postupujeme dál. Kde je zbytek? Vítku, Helixi, kde sakra jste? Zbytek nereaguje. Jo, ono mu to padlo, jo? Slyším výbuch. Já nevím. Vítku? Aha, asi mu to padlo, nebo musela fotka. Dobrý, Vítek, já se AFK, tak postupujte za tím, že jaký proskoumejte tu základnu na jeho západě. Jste ale jenom ve třech, jo? My musíme vyzvat centry. Rozumím, budeme velmi opatrní. A Bunda právě střílí do té zdi, u které jsme. Bunda Bachra Fedefer. Já vím, tam k vám běžel borec s vestou. Friendly fire je jenom v tu chvíli, když začneš střílet, ale když už někoho trefíš, tak už to není friendly fire. Joku, ta jejich základna je ta velká budova, ta pošta, taková ta? To jak tam jsou ty cílový garáže. Aha, okej. Okay. Skoro co opravdu máte čistou, na termálu nic nevidím. Ok, rozumím, tak se přesun někam, kde uvidíš na celou oblast a kryj prostě oblast. Rozumím. O, u mě RPG! Jo, někam se ještě tak postav, aby po tobě nemohli střílet, no. Dobrý, přijel samo. Asi svážem Vítka, co? Ani můj vybíhají podle mě z těch budov. Já ho svážu teda, ale já už nemám pásky, tak ho svaž ty, prosím. Když na mě vybíhne z budovy, já o něm nevím, že jo? Tak běž pryč mimo budovy.
Můžu svázat? Počkej, já hledám ruku jeho. Díky, jak jste na tom. Postupujeme. Já taky jste najednou co je trošku lagy. Vilhelme, tady byl dostý příjem. Jsi tady Vítku, jo? Vítosti, tady Vilhelm, pojďte. Vilhelme, tady byl dostý Američané hlásí se pustitně stihli zničit trošku T-72. Mimo ale jak jste na tom momentálně... T-72 byla zničena. Potvrzuju. Aktuálně čistíme... Vidím na benzínku, nic na ní nevidím a vidím i na základnu. Dobrá práce. Co říkal? Že ho zničili a že potom máme nahrát, až to dočistíme celý. Jo, jasně. Tak jo, pojďte za mnou. Jacky, my jdeme jakoby zprava tu základnu, nebo teda tady tu, prostě tady mají oni, jo? Jo, my už se nacházíme v tý cílový garáži obrovský. Bundo, to je co? A tady střílím na budově na tý, na nějaký vojenský základně, nebo co to tady je. Ok, rozumím. Ojojoj, to je nepříjemný. Benzina! Pojďte. Na polska, kurva. Hello. Teď jsme tady my, pojďte do okna. Já vím, a Orlen chce rušit benziny český. No, jako ono. Dobrý, všichni jsme na jednom místě teďko, ale dávajte pozor. Čisto, celý tenhle komplex je čistý. Dobrý, Gas a Iry jsou s tebou, jo? Jo. Gaska je. Ok, seskupte se, jo, tady venku, když tak jdem ven. Jo, my už se seskupíme. No, tak je to polezlo. Já nevím, kde je východ, tak to budou nemám vůbec to zapamatovanou. Tak jo. No, my jsme vlastně okna. Gazi, kde jsi? Já jsem pak už vzal jest taky dovnitř. Aha, okej. Okay. Tak po zase tam, kde jsou kilo ten jich. Jo. Dobrý, naběhněte do té kancelářské budovy. Rozkaz. Teď pokračujeme dál na jeho východ. Tuhle budovu se naopak pamatuji. Já jsem říkal, že tam to nemám vůbec zapamatovanou, to v který jsme byli, protože to je nová, že jo? To je z Livonie. Ale tohle to znám dobře, no tady taky stalo mnoho zajímavých věcí. Až moc. Jako jo, no většinou bullshity se tady děli. Hlavně u téhle budovy se vždycky stane nějaký masakr v té hlavní hale a všichni spali na těch schodech. Mám na střeše někdo! A na střeše je nějaký zmrt. Jo, svažo. Dělej, dělej. Svažte ho, svažte ho. To je debil, tak to jsem neviděl. Je mrtvej, jo. Ne, neskakej za ním. Ali Habibi, je ti něco? Je mrtvej. No tomu je teda. Stačí kousek a mohl bych ho svázat a on skočil. My pokračujeme. Za tebou. Budeme jako prase, tady tu řeckou budovu a potom do toho srubu půjdeme. To bude rozlávané jako sníh. Já tady tu jsem myslel. To je řecká budova. Běžte do řecké budovy. Jdeme do řecké budovy. Dobrý, pak... A ah, nice. Oh yeah. Hej, kdo hází granáty? Jaká piče hodila granát? Mně se celá tahle mise hodně líbila, až na tam ten bullshit, co se tam stalo, jak jsem tam vysýpal, a jinak to mě bylo, potom mě bylo... Jo, bylo to prostě fajn, já jsem se strašně bavil, hodně se mi to líbilo dneska. Ztratit děku. Mě tam jako upřít...